Japonsko, kde jsem teďka momentálně na výletě. Nacházíme se v Kuressaare, v Saremě, na takovým ostrůvku vedle Estonska. Je to tady super, doufám, že to užijete, koukneme se prostě na nějaký pěkný záběry a doufám, že se vám to líbit. Zanechte komentář, like, odběr, budeme rádi. Čau. Díky, že jste si dívali na vlog. Jo?